Podle tohoto programu přistoupíme k bodu číslo 1. Čerpání rozpočtu města do 34. roku 2017. Za toto období z čeho rozpočet sejdače výdajů číslem 32 milionů 370 tisíc a to se týče příjmu 47 milionů 218 tisíc, který se skončí a mě je značně přebytky. To vypadí dobrý předpoklad vznik rozpočtového předpoklad do konci roku. Musím konstatovat, že většina položek je plněna v souladu s časovým plánem nebo s průběhem času, kdy se zmínil o několika položkách, a sice v kapitole komunikace vybudování jezdu s Luce Kínovský, tam nebylo čerpání, je to proto, že tento splnění toho bodu spadlo do posledního čtvrtletí. Chtěl bych taky upozornit v kapitole vnitřní správa, a sice v položce daň z příjmu fyzických osob ve samostatné výdělečné činnosti, tam oproti rozpočtu 1 300 000 dosahujeme velmi nízkého plnění, a sice 346 000, přestože v minulém čtvrtletí jsme dosahovali dalšího čísla. V podstatě při vyučtování této daně za uplynulé čtvrtletí nám finanční úřad, který je příslušný k tomu, aby nám posílal ty příjmy, tak nám tu položku snížil. Pravděpodobně domnívám se, že to bylo v důsledku velkých vratek na základě prostě vyučtování této daně poplatníky. Jako další položku zmínil bych se o kapitole kultura a sport. Katolický kostel tam čerpání není, ale bylo už realizováno ve čtvrtém čtvrtletí, čili bude do konce roku splněno. Stejně tak je tomu u položky Sokol ostatní, bude čerpáno ve čtvrtém čtvrtletí. Dětské hřiště, stejně tak jako předchozí položky, bude ještě další čerpání dalším čtvrtletí. Kapitola stavebnictví, je tady zase zpracování projektu na rekonstrukci bazénu, tato položka nebude čerpána. A granty a dotace, po té položka 9, taky nebude v plné míře čerpána. To bylo úvodem jenom tak tomuto dokumentu, spíš bych odkázal na otázku připomínku. Tak děkuji, Vladimír. Otvírám diskusi k bodu 1. Já bych se zeptala, že teda zmínil pane Dobánku pod kapitolu 8 stavebnictví. Jedná se teda o zpracování projektu na rekonstrukci bazénu. Když víte už teda o tom, že se nebude čerpat, jestli to bylo tedy vhodné udělat rozpočtovou úpravu a těch 100 000 rovnou zrušit. A zároveň se teda domnívám, že bychom měli toto promítnout i do nějakých dalších, my ne, ale nic, ale rada města do svého usnesení, že tento projekt dokumentace zpracovat nebude. Já bych ještě teda k tomu technicky pomněl, že tam se nezpracovala dokumentace, ale v současnosti probíhají nějaký hydrologický odbory, které budou stát, měly stát asi 11 000, budou stát možná víc, takže nějaký čerpání tam budou stát, takže tady potenčí. Takže zatím to pohledu jako nerušil. A zároveň se teda chci zeptat ještě na ten bod předchozí, a to je projektová dokumentace prostoru před katolickým kostelem. Tam je vidět čerpání 28 000 korun. Prošla jsem veškerá usnesení naší města. Nikde nebylo zmíněno zadání zpracování tohoto projektu, ani že byl už zpracován, nebylo předložen zastupitelům k nahlédnutí, respektive dáno na vědomí, že třeba aspoň je možno do něj nahlédnout, tak se chci zeptat na tuto projektu.
dokumentace na tuto akci je zpracována. Původně jsme ji chtěli zahradit ještě v letošním roce. Došlo k tomu, protože koncem roku bylo velké hromadění té stavební činnosti, ale počítáme s tím, že zastupitelstvo s tímto projektem seznámíme na příštím schůzi zastupitelstva, kde ten projekt předložíme k připomínkám a schválení a zařazení do prostě do investičního plánu roku 2020. V tom případě se tedy ptám, kde ta projektová dokumentace byla zadána? Komu? A jestli existuje příslušné nějaké rozhodnutí rady města o tom zadání? Kde jsme se třeba my rozvěděli o tom, kdo to zpracovává a podobně? Vzhledem, že je to finanční limit, prostě pod všemi limity, tak není to rozhodnutí rady o tom zadání. Bylo to zadáno, myslím, že nikdo rok tomu, který tady projektoval. Já bych tedy aspoň apelovala na radu města, aby v takovýchto sice drobnějších záležitostech dávala vidět zastupitelům, že se něco zpracovává, že něco je zpracováno a že se na to můžeme podívat. Protože pokud už to tady zpracováno je, nevím jak dlouho, nevím jak dlouho to na úřadě máte, to bych se tady taky chtěla zeptat, jak dlouho už to je zpracováno. Někdy konce léta. Tak v tom případě už jsme od konce léta se na tu projektu dokumentaci mohli podívat. A přijde to velmi zbytečné, ale my jako zastupitelé jsme netušili, že se to zpracovalo. Já nevím, ale proč se o tomto nedozvíme? Já to chci jenom vzpomínám, že je to trošku překvapující ten dotaz, protože projektové dokumentace x komunikací, které se určitě dělali se zastupitelstvo, nikdy nepředkládá. Ty prostě probíhají normálně stavebním řízením, kde se vyjadřují město, vyjadřují se sousedi, vyjadřují se dotčené orgány. A to si, že se tady probírala dokumentace komunikace. To je komunikace. Ano, ale je to tak, že toto zadání projektové dokumentace bylo navrženo našimi zastupitelé na zastupitelstvu. Proto se domnívám, že by se zastupitelé zase měli potom dozvědět, že to zpracováno bylo. Ale to je technická připomínka a byla bych ráda, kdyby to bylo zaznamenáno do zápisu. Tak, další dotaz. Já se ještě teda zeptám těho, jak pan tajemník zmiňoval, že je to stavební povolení. Tady u tohoto projektu, který teďka diskutujeme, tam bude stavební povolení, nebo jak to tam probíhat? Bude. Pokud to bude realizováno, pokud to bude zařazeno na investic, tak se musí dát stavební povolení, že tam je ještě problém, že je to na pozemku Středočeského kraje. To bude asi tak. Čili trošku... je to projekt ke stavebnímu povolení, to co jste zpracovat. Jo, děkuji. Bych jenom poprosila, že by to bylo nějak podchyceno v zápisu, aby jsme se potom v tom mohli orientovat dál. A já mám ještě takový úplně formální dotaz, jestli mohu. To je asi nějaký předpoklad za to zapojení zůstatku 2012. Tak to je předpoklad. Že jo, to měl většina. No, tak, jo, děkuji. Tak, další dotazy. Přišlo vám návrh usnesení. Usnesení 1/2014 Zastupitelstvo města schvaluje čerpání rozpočtu za třetí čtvrtletí roku 2014 celkovými výdaji ve výši 32 373 064 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 47 218 004 Kč české, včetně zapojení zůstatku z roku 2013. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 9. Kdo je proti? Zdržel se? 6. Děkuji.